Nazdar, já jsem Béňa, tetovací studio Uzi, tetu 15 let a dneska budeme tetovat Radka Kováče. Конечно, но мы знаем, наш трудная игра, но все равно мы хотим победить. Hraje v reprezentaci, toho času nehraje, protože má zlomenou klíční kost, teď je po operaci, takže má čas na nějaký pořádný tetování. Ковач тем временем. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, друзья мои, вот это плохо. Doufám, že se budete bavit, takže koukejte s námi. Tak se na nás nachystanej. Jako dítě. Ano, už se na vás těším, pojďte, uděláme nějaké tetování. Pojďte. Tak já jsem to takový překresil, zkusil jsem překreslit, co tam myslíš tohle? Tyjo, to bylo dobrý, tyjo, kamaráde. Víš co, ono je to Maroko, že jo, takže ono je taková paní buchta, že jo. Aha. A tak jsem si říkal, že jako zbytečně jako takhle, že s ní udělám takovou, bych udělal jako takovou eterickou záležitost. A děláš štědrosti. Pěkný takám. Já ty sochy znám, víš co, já se, no. Matyáš Brown jako to se, to jsou výborný sochy, jako to jsi teda jako dobře našel. Takže já bych to kámo asi bouchl tady, co myslíš? No jasně, jaká se velikost to máme? Tak asi, tak větší. Tak tady v té velikosti. No, to je tam brzky v té velikosti, no. Myšáku, co tady to zelený? Cože? Toto dívej, co je tohle? To je aloe. Co to znamená? Neznáš aloe, takový jako zdravý pití, no dobrý. To si dám, to zdraví. Případný sople nejsou na závadu. Co to je, vole? Sopel, no takový, ale to není na závadu. Této aloe to v životě nepil? Ty vole. Rady. No. Vidím, že to je normálně u vás na Moravě. U nás je normální, že to... U nás v Brně se to nikdy nedělalo tady toto. Co vymýšlí za kraviny? Kámo, to netoč tady to, jsem se kontroloval, jak jsem po měsícu, víš? A co, tak je na tom motor v pohodě? Stůj, já se natisknu ve stoje. To má problém, že přebíhá. Přebíhá? Žen na ženu. A počkej, on už nemá tu kočku? Tu jsem měl před nějakým 3 rokem? Tu má, no. Ale už to není, nechce to už. Ne, on není prostě jako my, prostě, že se zamiluješ jednou a je to na celý život vlastně, že jo? Co řekl pěkný, kámo. No ne, když jsme takový kluci z Moravy, tak to máme prostě, že? A Ota je odkud? No Ota je právě, nevím, taky Moravák. Ota je právě taky Moravák. To byla i před Portugalskem, taky přesně stejný, no. Vidí, na Německo jsme jeli s formou a jak to dopadlo, že? Připraven, jsi tady? Dobře naladěn? Dobře. Koupy nemáš tady, dobrý, ne? Vlasy, no, Drc. From the infinite words I could say, I put all the pain you gave to me on display, but didn't realize instead of setting it free, I took what I hated and made it a part of me. Ano, dal to. Tyjo, takhle má ještě nějaká kámo, ještě jo. Taky musíš, ale kámo, musíš mít dar od Boha, vole, tady takhle to nakreslím, vole, abych to nenakreslil ani za 3 roky, vole. Musí mít fantazii, všechno. Já zase bych nemohl hrát fotbal, že jo? Jasně, jako, každý má něco. Každý máme něco, to je dobře. No, říkám, že to musíš se s tím narodit, vole, to není jen tak, vole. Tak. Tantadá. Děkuji ti, kamaráde můj. Je to dobrý? Ty je dobrý, to je fakt nikající. Nikající. Co? To jsem si myslel, že velký, ten malinký proti tady tomu, to je aspoň. Perfekto. Дембеля, это ля, это фа, это просто лава, когда Jsem s tebou spokojený,
kamaráde, děkuji moc. Já jsem s tou taky spokojený, taky opravdu se snažíš na světě obraně osvětlit to pořádně, že jo, hlavně tak klíční kost, že jo, a teďka říkáme nový tetování, bude to všechno. Děkuji ti moc, kamaráde.